To je těžký, no. Tak a dej ještě. No a musíš otočit? Tak, no ty jsi šikovná. To je kluk. Taky otočit? No ta je šikovná. Obrátit, taky otočíme, tak. A zatleskáš si, Kristýnko, jak je šikovná. Ta je šikovná, ta naše holčička. Ti to vypadlo. Že jo? A to tam musíš vrátit, kravičku. Trošku pootoč broučku.